spočítat, kolik vlastně teda já platím za tu energii v té silové elektřině, za tu cenu, která je nákladová, tak která je v podstatě nákupní, někde na burze nastrukturovaná a tak dál, a kolik z toho vlastně dělá ta marže pro toho mého dodavatele. A z toho bych chtěl odvodit, jestli to je cena spravedlivá nebo není, a jestli mu takovou marži chci dát a jestli nechci prostě nějakou úplně jinou cenu, která vlastně třeba v tom portfoliu vůbec není. Mám asi 10 slajdů. Jakože byste se takhle zapojil přímo do konference, jo? No to já bych se musel zeptat organizátorů, pokud by bylo na mě, tak já si myslím, že by to byl mimořádně zajímavý vklad, ale já si netroufnu o tom sám rozhodnout, jo? Co? Já tady si troufnu, možná na jak dlouho, protože máme omezený čas, takže trošičku bych... 10 minut. 10 minutová. Máte 7. Jestli kolegové tedy... Mám 7, dobře. Máte 7. Dobře. Jo? Já jsem František Vašek, dobrý den, jsem ve dvojí roli. Jsem jednak jednatelem Evropského institutu provozní ekonomiky a řešíme právě provozní náklady ve firmách ve veřejné správě, mezi které určitě patří energie, a zároveň jsem SMIčko, které prostě odebírá elektřinu a zajímá mě to, prostě vyjednávám taky a plánuju si nějak ceny. Máme to tam už? Ještě to tam nemáme. Já jsem právě chtěl využít tady přítomnost expertů jednak z Vysoké školy ekonomické. Tam bych... Akorát nejste moc slyšet, tak jestli můžu poprosit pana zvukaře, aby byl tak laskav a něco s tím udělal. No, mně to tak přišlo, že jste nebyl slyšet. Už? Dobré. Tak. Dobrý. Využít tady právě přítomných expertů z Vysoké školy ekonomické, kde bych velice rád kvitoval vznik Institutu energetické ekonomiky nedávný, kde skutečně... To je normální, no, to tak bývá. Ne, prosím do mikrofonu. Ne, on to, máme tady na to experty, kteří to bez pochyb. A konfrontovat právě tento výpočet, kde samozřejmě jsou nějaké předpoklady, neříkám, že je to všechno naprosto jasné, ale ten náš trh je velice transparentní a těch čísel je skutečně celá řada a dá se nějakým způsobem si to spočítat, pokud to teda bude tady na tom screenu. Jasně, tak jestli můžete pokračovat diskuzí, až já se nahodím, tak bych vám... Ne? To už mi do toho zasahujete na můj vkus až příliš, abych se vám přiznal. Když už jsme vám to slovo dali, tak já vám ho rád nechám, ale... Flešku nemám. Tohle zatím, co jste teďka řekl, tak to se mi stalo jedinkrát, a to bylo s panem Paroubkem, který řekl, no tak já myslím, že dáme pár otázek a pak teprve bude diskuze. A úplně mě tím teda vykolejil. Navíc se ho nikdo na nic nechtěl ptát, to bylo taky... A tak já jako asi začnu prostě tak takhle. Co, bude to nebo to nebude? Já nevím, proč to nejde samozřejmě, protože tady jako je nastavení, kam to má jít. Pouze projektor, mělo by to vzít. Nebere mi to. Vy jste byla připojená tímto kabelem? Napadá mě věta z mého oblíbeného filmu Blbec k večeři. Teda ne, že by jako to, ale tam se říká, to už jsme se s tím natrápili dost. Tak mám pocit, že už jsme se s tím natrápili dost. Dobře, tak v tom případě se omlouvám, to skutečně není mojí chyba. Dobře. Měl jsem to připravené docela. Tak jestli to odprezentujete třeba bez slajdů, aby jsme jako to gro, aspoň abyste řekli, když už jste se... Aspoň jako vidět v tuhle chvíli, což už dobře, no. nevidíme ani tady. Tak. Takže jsem zákazník v segmentu C25, C26, to je distribuční tarif. Mám produkt akumulace s 8hodinovým spínáním nízkého tarifu, mám přiřazen typový diagram TDD2. Beru 100 MWh za rok. Když se kouknu na stránky regulačního úřadu, kde je roční statistika o trhu s energiemi, tak vidím, kolik je asi ve vysokém tarifu, tam je asi 70%. Vidím ceny na rok 2011 a dokážu si spočítat náklady na tu moji spotřebu. Z těch 100 MWh já vezmu 70 ve vysokém tarifu, 30 v nízkém tarifu, k tomu zaplatím 45 korun každý měsíc a z toho mi vyplývá, že zaplatím za rok 168 600 korun, což je přepočteno na 1 MWh 1686 korun. Teď samozřejmě potřebuji zjistit, kolik v tom je ta nákladová cena. Takový ten klasický omyl je koukat se čistě jenom na ty ceny těch baseloadů na burze, na ty prostě vývoje těch křivek, protože tak to samozřejmě není. Ty dodavatele nakupují i jinak, částečně diverzifikují, prostě kupují něco dopředu, něco kupují během roku na spotu a tak dále. Takže se koukám, co je k dispozici za data. Kouknu se na dominantního dodavatele,
který vzhledem k tomu, že je dominantní, tak musí ta svoje data publikovat a tam vidím, jak v jednotlivých měsících v roce 2010 na ten rok 2011 dopředu v jednotlivých trančích nakupoval. Nakupuje po 10 měsících a z toho mu vyplyne nějaká vážená cena, kterou on publikuje. To je tedy opět cena nějakého základního pásma a těch standardních produktů. Ale já mám ten svůj profil, ten svůj zvlněný TDD2. A proto potřebuji vlastně tuto cenu nějakým způsobem navýšit, aby zohlednila ty náklady na to samotné strukturování toho produktu, který z toho udělá ten můj zvlněný diagram. A k tomu slouží takzvaná HPFC křivka, která v podstatě na základě spotových cen z minulosti a forwardových cen do budoucnosti simuluje, jak se bude v každé hodině ta cena vyvíjet a je postavena na předpokladu, že mezi spotovým trhem těch cen hodinových a tím trhem těch standardních produktů neexistuje cenová arbitráž, protože jinak by si někdo koupil standardní produkt a pak by ho se ziskem prodal na spotu, anebo by si ho nekoupil a pak by prostě ušetřil, protože to koupil až potom na spotu. Takže to je ten předpoklad. Z toho mi nějakým způsobem vychází, to je ten koeficient, který bych tady chtěl s vámi konfrontovat, protože ten jako jediný je v tom takový trošku vachrlatý, protože těch přístupů je stovky. Když si vygooglujete HPFC křivku, dostanete matematicko-fyzikální modely, prostě, ale zároveň dostanete třeba nabídku komerčního softwaru, který na základě dat spotového trhu a forwardních produktů umí tento koeficient spočítat. A z toho mi vychází, že asi 7% navrch nad tu cenu, nad tu váženou portfoliovou nákupní cenu ČEZu je to strukturování. Takže z toho si můžu vypočítat, když se kouknu na reálná data, na rok 2010, kde ČEZ publikoval, že nakoupil za 46,77 €, což váženo kurzy platnými v těch jednotlivých měsících, kdy nakupoval, je asi 1220 korun. Když tomu připočtu těch 7% na to strukturování, tak je to asi 1305 korun. Tyto dvě částky porovnám tu částku 1668, která mi vyšla na základě mojí ceny, kterou já mám od svého dodavatele, a na základě té nákladové ceny, za kterou pravděpodobně ČEZ nakoupil, nebo jiní dodavatelé na tom trhu, protože samozřejmě ho kopírují a snaží se nakoupit minimálně tak dobře, jako nakoupil on, ne-li lépe, samozřejmě trošku zariskovat. ČEZ tím, že je dominantní, tak musí diverzifikovat, musí nakupovat dopředu a vlastně ta rizika svá nějakým způsobem řídit. Pokud tedy můžeme věřit tomu, co je publikováno na těch stránkách, tak mi z toho vychází, že já vlastně zaplatím za každou tu megawatthodinu 381 korun marže, která je hrubou marží, která samozřejmě tomu dodavateli slouží k pokrytí veškerých nákladů na obchod, na investice, do všeho možného. Prostě je samozřejmě dobré mít silného dodavatele, který investuje do inovací a do R&D a do všeho, ale zdá se mi, že 381 korun, nebo taky jinak řečeno 15 € na megawatthodinu, není úplně málo, protože když se podívám na ty své celkové náklady za rok, které jsou 168 600 korun, a vezmu těch 381 korun na megawatthodinu, vynásobím tou svou spotřebou, tak zjistím, že 38 000 korun z těch odvedených peněz za tu silovou elektřinu vlastně zůstává tomu dodavateli. A to je ten výpočet, který bych chtěl tady s vámi nějakým způsobem otevřít, protože jsem ještě koukal samozřejmě na ty kalkulačky, které jsou na webu ERU a různé další srovnávače cenové, které úplně jednoduše dokážou tu stávající, tu nabízenou produktovou paletu srovnat napříč celým tím trhem a říci mi, který z nich je nejvýhodnější. Ale i ten nejvýhodnější tam může mít tu tučnou marži. A to já nepoznám. A právě proto potřebuji nějakým způsobem ten detail rozkryt. Tak jo, my vám děkujeme teda, že jste se nám do toho takhle vlomil, ale já myslím, že docela zajímavě. Poprosím nejprve pana Procházku, který jste dělal bedlivé poznámky. On má mikrofon zde svůj. Prosím pěkně. Tak já myslím, že to bylo opravdu hodně zajímavé. My jsme samozřejmě vycházeli taky z těch modelů, které tam má ten ČEZ s tou váženou cenou. Až na to, že jsme nešli tak do detailu, pochopitelně, protože to zase není naše práce, protože my samozřejmě primárně sledujeme komodity jako tak, neprodáváme až SMIčkám. Já si myslím přesně, ta marže vám vyšla asi 30%, teda, pokud se nepletu. 15 € ze 45, jo? Teď tam je 54. No já myslím, že když se podíváte na výsledky té nejmenované české energetické firmy, tak to je přesně jako zhruba marže, kterou dosahuje. Jo? Jako na tom, takže to asi jako prostě ty výpočty za prvé potvrzuje a za druhé prostě potom se bavme o tom, no, jestli je 30% jako hodně málo, jestli by to mohlo být nějak jinak, ale jako rozhodně je to mimořádně jako zajímavá úvaha, to, že by tam prostě ten člověk přišel a řekl,
jako 300 mi přijde moc, dej mi 200 a prostě jako a jsme si kvit. Přijde mi to rozhodně zajímavé, takhle to pojmou. Na druhou stranu ale zase je otázka, jestli je to realistické vlastně jakoby nutit tu firmu do nějakého rozkrývání jejich, protože to jsou předpokládám docela interní věci, které by i konkurence mohla nějak využít. No. Ještě něco, tak, ale vemte si ten tak si pojďte si pro mikrofon. Už jo, aspoň doufám teda. Ne, nefunguje. Tak. Funguje? Jo. Na to je podle mě stručná odpověď a sice já si spočtu, že mu chci dát 200, půjdu za ním a řeknu, dej mi cenu, budeš to mít 200 a on mě pošle někam, on si to snad vezme, ne? Protože je lepší zákazník, který zaplatí 200, než zákazník, kterého nemám. Tak jo. Pane Mičuchu, chtěl jste k tomu něco? Poprosím pak i pana Haranta, aby se k tomu vyjádřil. A já musím sdělit, že jsem docela šokován, že tady jako vůbec mluvíme o spravedlivé ceně, protože spravedlivá cena je tržní cena. Jo. Nic jiné, jako nevíme, jako z pohledu ekonomie nevíme říct nic jiné, než že tržní cena je ta spravedlivá. A jako kdybychom měli jako od stola určit, co bude spravedlivá cena, jestli mu dáme 30% nebo 25%, a kdo to z nás rozhodne. A jestli to někdo rozhodne, pak to bude spravedlivé. Jako to je, jako tohle se dostávám malinko na úroveň před rok 89, kdy takhle ty soudruzi tam seděli u Vltavy a říkali, no tak cvičky budou za 7 a mouka bude za 1,50, jo, a asi to bude spravedlivé. Takže to je první věc, kterou bych chtěl tomu říct a považuji ji za principiální. Druhá, mě naprosto nezajímá, jakou někdo vydělá marži, když já jsem spotřebitel a chci ji zaplatit, protože mám spotřebitelský přebytek, že ten můj užitek z toho, co já dostanu, bude větší než ta cena, kterou zaplatím, tak mě je naprosto jedno, co ten člověk vydělá, ať je to 100% nebo 1000%. Já, když to považuji za cennější, no tak klidně tu cenu zaplatím. A nutit někoho rozkrývat jakési jako nákladové kalkulace, to mi nepřijde úplně jako správná věc, takže tady bych byl hodně opatrný. A co se týče toho, že vy byste chtěli mít jako lepší cenu, no tak když to nedostanete od těch stávajících dodavatelů, tak pořád je tady ještě určitě spoustu dalších jakoby alternativ, pro co se můžete rozhodnout. Jo? Tak třeba si můžete postavit vlastní větrnou elektrárnu nebo hydroelektrárnu. Fotovoltaickou. Když vám to bude vycházet líp, tak jako klidně tohle udělejte. Že jo? Takže já jsem, ačkoliv jako oceňuji to, jak je to precizně zpracované, tak jako já v tom nevidím tu principiální logiku. Já zase oceňuji velmi, pane Mičuchu, že jste se k tomu postavil velmi kriticky, to je dobře. Jak jste mluvil o těch soudruzích, my jsme je tady měli za rohem, bylo OVKSČ, hned tady takhle kousek, tedy naše zdejší OV. Jo, jako, a tak, ano. Jenom jako, já mám rád ten region tady, tak vždycky se snažím ty souvislosti tady nacházet, v tomhle případě asi to není úplně správná souvislost. A když jste řekl, to tržní cena je spravedlivá, tak to si troufám tvrdit, že zástupce Liberálního institutu to asi podepíše, tohle tvrzení. Ano, samozřejmě 3krát, možná i 4krát. A zároveň, jak jste tvrdil, že nevíte, jakou cenu nabízí ti dodavatelé, tak samozřejmě sám jste říkal, že existuje kalkulačka na stránkách ERU, takže tam vám to vyhodí, že ty procent. O vás vím, že zvedáte ruku hezky, ale no, nechme, prosím, pana Haranta, pak dostanete slovo. Ještě jedna poznámka. Samozřejmě SMIčka nemají tu možnost jako velké fabriky, které mají analytický tým, oddělení energetiků, kteří měsíčně samozřejmě si za to berou určitou plát prostě, takže potom, když si to vynásobíte 12 krát jeden energetik, schopný energetik, no tak pak sice hezké, že si ušetříte na té marži, nakoupíte si na té burze, ale na té burze zase zaplatíte fíčka, nebo tedy poplatky za to, že jste si sám nakoupil tu elektřinu nebo zemní plyn, takže de facto si nepomůžete. Dobře, děkuju. A mě to tady vypadlo. Jestli na to chcete reagovat, tak prosím, ale pak bych byl rád, kdybychom se také dostali třeba k názorům někoho jiného, nic vezlem. Celá věcně, vůbec nebudu reagovat na komunisty a podobně, to byl nějaký úřad, který řídil všechno. Já jsem zákazník a já si o tu cenu chci říct, a je to moje věc. A druhá věc, já rád nabídnu tuto službu, kterou jsem tady dnes ukázal ostatním SMIčkům, protože to je prostě něco, co zvedá vyjednávací pozici, protože ten zákazník o tom poučí. Dobře, děkuju. Přátelé, tohle setkání bylo v podstatě proponováno ne jako úplně konference, jak jsme říkali na začátku, ale spíš jako přátelské setkání. Mám pocit, že tam potom ještě, až dokončíme to tady, tak tam určitě ještě bude co pít, jestli se nemýlím. Doufám teda, že tam ještě, je tam ještě něco potom. Jo?
tak si to tam potom klidně můžete s ostatními, jestli někdo má zájem, tak si to klidně můžete dořešit. Jo? Rád bych teda slyšel taky názory třeba někoho jiného, dámy a pánové, když už tady jste. Nenutím vás. Vy jste ale spolu asi, že? No tak nevadí. V pořádku. Ne, klidně, prosím. Ne, promiňte. Že jste tam celou dobu spolu tak debatovali, jak jsem chtěl trošku třeba dáma nějaká, kdyby se vyjádřila, ale prosím, dám vám rád slovo. Já dám rád dámě. Ne, prosím, hovořte, ano? Se nemusím. Já jsem se chtěl zeptat tady na ten zajímavý názor, že cena je jako tržní, tak třeba když si vezmu cenu roamingu, tak jak je možný, že najednou tržní cena, která byla najednou vyšší, tak je najednou nižší a obě dvě teda byly podle tady uvažování ekonomů jakoby spravedlivý, nebo tomu nerozumím. A navíc energie je regulovaná oblast, protože když se zeptáte lidí, čeho se nejvíc bojí, tak na třetím místě uvedou, že budou růst energie a proto politici to regulujou.